Dámy a pánové, naším dalším hostem je Peter Solčány. Pan Peter Solčány je profesor, chemik, učí na univerzitě v Bratislavě, ale taky popularizátor chemie, že jo? Ano. No, proto jsme vás pozvali. Děkujem pěkně. Protože u mě je teda potřeba ještě hodně popularizovat, pokud jde o chemii. Takých je víc. Takových je víc. A jedna z věcí, která mě obzvlášť zaujala, nejen mě, ale všiml jsem si i média, je, že vy zajímavě mluvíte o těch chemických procesech, které souvisejí s láskou. Ale taky Vandu by to zajímalo. Aha, až tak to. Ale ne, protože já jsem právě někde četl, abyste, jsem koukal, to potvrdil, že tam hraje ohromnou roli to pachové vnímání. No. Nebo klíčovou roli. Naznačuju tomu mnohé výzkumy, určitě ano. Že prostě někomu voníte, někomu smrdíte. Ano. Čili kdykoliv, když někdo řekne smrdíš, můžu říct tobě. Ano, ano. Prase. Ano. A to souvisí s tím, že lidi se vlastně pudově hledají teda, že když si voní, tak sobě patřej. Vyzerá to tak? No ne, to znamená, když někdo řekne hezky voníš. Dobré, tu bychom si měli trošku spravit poriadok. Bavíme se o pachu čistého lidského těla. Žádné parfémy, žádná... No žádné dobře, bezodobí. Nejdřív ano. Tohle, no. Ano, pak parfémy. Nie, parfémy dáme bokom. No, ale pak si to probereme. Dobré. Čiže ano, mnohé naznačuje tomu, že... Pardon, nemité lidské tělo? No to smrdí. No. Ale o tom se tiež nebudeme teraz bavit. A to jako smrdí každému, to je univerzál. No, ano. Jo? Ano. Tak dobře, tak pokračujme, jak jste chtěl. Dobré, nie každému. Existují anosmie. Anosmie jsou poruchy vnímání různých pachov. To znamená... Jo, to mě nezajímá, no, no. Ale to je velmi zaujímavé. Různí ľudia žijí v různých čuchových svetoch, naozaj. Mm-hmm. Jo. Tak jako, no určitě. Tak jako máte problém někomu vysvětlit, ako červená je táto vaša pohovka, tak takisto máte problém někomu vysvětlit, ako pekne vonia tá konkrétna osoba. Ano, ano. Chcel som tým povedať toľko, že tá skúsenosť je neprenosná. Ja viem. No tak to máme vybavené, tak to je dobré. Tak zatím na to, že učíte chemii, víte to, co ja teda. Trošku viac, ale v princípe áno. No, ne, ale tak ako to, co ste řekl, to vidíme. No a teďko, dobře, řekněte mi, ten proces je ale neměnej. Když ji jednou smrdím, už to nezměním. To nie je tak. Ne. Dokonca u dám je to tak, že ich pachové vnímanie sa mení v rámci periody. To znamená, keď ovulujú, tie pachy sú malinko inak preferované. Čiže ja třeba od 3. do 7. ji môžu voniť? Áno. Presne tak. Tak si to poznamenám, abych věděl, kdy to bude příští měsíc. Áno. A předtím a potom jí nepolezu na oči. To řekne, co chceš, ty smradlavá hubo. No. To je velmi rozumné, přesně tak to by se to malo robit. A to díky, to si budu muset poznamenat, no. Pardon, a v tomhle období jsou ženy jako pachově přívětivější, nebo je to jenom, že něco... Toto je zaujímavé. Robil se například taký pokus, že nechali 12 mužov spať v bavlněných čistých tričkách prosím dve noci. Prosím vás. Nesmeli sa tí muži umývať inak ako čistou vodou a potom tých 12 tričiek nechali ovoňať rôznym ženám v rôznej fáze cyklu. Aha. A zistilo sa, že trička tých mužov, ktorí sú maskulínnejší, dominantnejší, voňali viac ženám práve v období ovulácie. Podívejme na ne. Ale to dáva zmysel.
No to je smysl, je jasné. No, presne tak. Takhle je to. Takto to je v prírode zariadené, áno. No a teďko, dobře, ale třeba, kdyby méně maskulinní muž chtěl mít takový parfém, který by ho udělal maskulinnější. Co by tam musel mít chemicky v tom, jako? No, toto je dobrá otázka. Pokiaľ by na ňu existovala dobrá odpoveď, tak dnes máme firmy, ktoré sú na tom veľmi dobré, sú závodov, pretože tieto preparáty by sa predávali samozrejme ako teplé rožky. Áno, sú rôzne pokusy, sú rôzne hypotézy, čo by to mohlo obsahovať, ale zatiaľ sa nič nepodarilo. Nič sa nepovedlo? No, nič. Trošku niečo. Trošku niečo, no, a co áno. Trošku zabralo? Vy chcete konkrétne molekuly? No, konkrétne molekuly. Mal som aj vzorce, to by bolo zaujímavejšie. Nie, dobre, existuje také silné podozrenie, že môžu existovať ľudské feromóny, tak ako existujú feromóny u iných cicavcov. My sme cicavce. Savci pre Čechy. Savci. Čiže my ako savci, je dôvod sa domnievať, odvodnené, aby sme aj my mali nejakým spôsobom feromónový systém, ktorý by mohol fungovať. Je to kontroverzná téma, nie je to ešte úplne jasné. Dobre, no ale tak. Áno, a na základe pohlavných hormónov, či už to je estrogén u žien alebo testosterón u mužov, existujú syntetické preparáty, ktoré sa snažia mimikovať tieto či už pohlavné hormóny alebo molekuly, ktoré každé ľudské telo prirodzene produkuje. Žľazy v podpazuši a v intimnej oblasti, nazývajú sa, že apokrinné, produkujú rôzne zlúčeniny. No, známe je, no. No. S těma se bojuje tvrdě, že jo? A tieto zlúčeniny veľmi často sú chemicky podobné práve tým pohlavným hormónom, ale oni Pardon, ty nohy to tam nepatří? Že smrdia? No, smrdia, no, ale jestli to nejsou tyhle ty... Jak jste říkal, apokymy nebo apokymeny? Apokrinné. Apokrinné. Nie, nohy tam nepatrí. Já bych mohl říct, já mám apokrinné molekuly. Tak... Nie, je, ne. To len podpazušie a je to len oblast slabý. A nohy si jedou své, co to je chemicky nohy? To sú rôzne karboxylové kyseliny. To je karboxyl. Mm-hmm. No, a já jsem si to říkal kolikrát. To je vlastně na hranici jedů už. Ako sa to vezme, pretože mimochodom isté molekuly, ktoré teda hovoríte, že teda obsahujú vaše nohy, tak... Nemluje! Ja mluvím o nohách obecne ako o zdroji karboxylu. Aj o mojich. No, u vás nepochybujú. Tak je to lidský, ne? Nebo myslíte, že má nohy úplne bez karboxylu? Tak niektoré dámy to tvrdia. No dámy, ale chlap bez karboxylu. Je takto, tak, no, tak potom je to áno. Každý poriadny muž musí smrdieť ako karboxyl, no. Určite. Ne, tak to je zajímavý. Je. No a ešte, co mě hrozně zajímá, to období lásky, to je chemicky obrovský proces, že jo? Zamilování. No určite. No, mohl byste to stručně popsat? No začína to samozrejme testosterónom a estrogénom. Bez toho to nepôjde. Bez toho to definuje muža a ženu, samozrejme. No, pardon, testosterón je muž. No, ale ona žena ho má taky, že jo? Predstavte si, že hej. A my máme taky estrogen? Nie. Tak to je. Tak je to začne. A vy si vám chýba ten estrogen? No tak špetku bych si dal. Na ochutnání, no. No, ženy samozrejme toho testosterónu produkujú oveľa menej. No jak který, no, ale dobrý. Mají ho míň, no. Produkujú ho oveľa menej, ako produkujú muži. No ale muži mají čím dál míň testosterónu, ne? No ako ktorý? Taky. Ale je pravda, že to klesá vekom, no, samozrejme. Klesá, tak to bude 50-50, je to, no. A oni budou mít ešte estrogen a my nic. My špetku testosterónu ako ženský a konec. No ale dobrý, ja som vás prerušil. Nie, v pohode. Čiže to je zaujímavé, tá prvá fáza tej lásky, tí dvaja si musia zavoňať, to je presne to, čo ste spomínali. Začínáme teda na tom keroxinu, nebo no, čo to mene? Nie. Kyperoxin. Začíname na tých feromónoch, nazvime to tak, hej. Ako náhle si tí dvaja zavoňajú, no tak samozrejme treba sa nejak dostať do toho fyzického kontaktu, ale to znamená, že u toho muža hladina toho testosterónu musí klesnúť a to sa aj deje, to je zaujímavé. A vysvetľuje sa to tak, že aby ten muž tú agresivitu nejakým spôsobom potlačil. Aha. A tá žena bola dostupnejšia a on jej neublížil prípadne, jo. Tak hladina toho testosterónu klesá. Ona mu musí klesnúť hladina testosterónu. A čo je zaujímavé, že práve v tomto období začína hladina testosterónu stúpať. Stáva sa asertívnejšia, otvorenejšia. Jo, to máte pravdu, no. No. Takže to je zaujímavé. Čili jí stoupne testosterón, ktorý ho má trochu, ale stoupne jí. My jediný, co máme, nám klesne. Presne tak. Presne tak. A vidíte, to mi nikdy nenapadlo, ale máte pravdu.
Máte pravdu. No tak už ono to začíná už tak jako vážně. No a teďko co se děje? Teď oni se jaksi... No tak teraz samozřejmě dojde k tomu prvému kontaktu a to je většinou stresující záležitost. To poznáte všetci, předpokládám, čiže... Pardon, o kom mluvíte teďko? No o sebe. O sebe. No. U mě to tak bylo, to prvé rande byla seriózně stresující záležitost. Jo. A čo bylo bizarné, protože já jsem se na tu ženu těšil a namísto toho, aby som teda bol, že v pohodě, tak sa mi rozklepali kolena, vyschlo mi v hrdle, začalo mi bušiť srdce. To bol nejaký feromonově nevyvážený, nebo to? Já si myslím, že to je většinovo tak, ale však dobré. Čiže, a to je bizarné, protože ten muž sa na tu ženu teší, tak prečo takáto reakcia? No tak začína stúpať hladina stresových hormónov, lebo to prvé rande je také, že nikto nevie, ako to dopadne. No to je pravda. No. Čiže, ale ako náhle dojde k prvému objaťu, k prvému bosku, tak už samozrejme tie stresové hormóny začínajú klesať, lebo... Počkej, ale to nikto měřil tohle to? No samozrejme. Jo, jo. No tak jenom, až jste ověřený. Určite. No, ale počkejte, líbání chemicky, co to tam se děje? To musí být jako biologicky ohromný karneval. No to je, to závisí od toho, s kým se boskáváte, že? Dejme tomu se ženou. Tak to už je vážné potom, to už je naozaj vážné. No jasné, pokiaľ je to zalúbený pár, tak... Co se děje molekulárně? Jako? No to já nevím, ale... No, ale, chemicky. No chemicky, právě jsem vám povedal, čo se děje. Oni se většinou boskávají nejčastější a intenzivně právě v té fáze té akutné zalúbenosti. No, tak to jsme si právě povedali, čo se děje. No ne, vy jste mě řekl, co se děje jako v tom orgánu, ale co se děje v těch ústech jako chemicky. Vymíňají se sliny. No, chemicky. Chemicky se neděje toho veľa. Čo by se tam chemicky mohlo dělat? No tam přebíhají ty mikroorganismy z jednoho do druhého. No to není chemicky, to je biologicky. No ty molekuly jako na to... Čili mikroorganismy a molekuly na to koukají každá... Každá ve svý hlavě a říkají, tady je bordel dneska. Molekuly nic? Samozřejmě, že asi aj molekuly. Mimochodem, tu mi napadá jedna věc. Nevím, či jste zaregistrovali, ale byly udělované IG Nobelové ceny minulý týždeň a byla udělena jedna zo Slovenska právě za tému boskávania sa teda partnerov. Dostali ju môj kamarát Peťo Celec aj so svojimi kolegami. Je to strašne zaujímavá vec. Tie IG Nobelové ceny asi poznáte. No, slyšel sa to. To sú také akože srandovné Nobelové ceny. Nobelové ceny, ktoré ale majú taký ten podtitul, že cena, ktorá vás, alebo výskum, ktorý vás najprv rozosmeje, ale ano, potom vás nutí zamyslieť sa. A presne o tom, s týmto sa oni zaoberali, že oni zistili, že po trojminútovom intenzívnom boskávaní muža so ženou, to testovali, tak sa v slinách tej ženy ešte hodinu po tom boskávaní stále dala identifikovať mužská DNA. Čo je veľmi zaujímavé. Jak dlouho ešte? Ešte hodinu po trojminútovom boskávaní. Ale. Mm-hmm. Čili dalo by sa mít doma takovou skúmavečku u dveří. Ahoj! Fascinuje, ako vy hneď nájdete praktické uplatnenie každej blbosti. To je výborné. Takže vy děláte tyhle kraviny tady s líbáním, tak já se snažím to zužitkovat, rozumíte? Mudro. Ale to by bylo dobrý, mít doma hned takovou, jak se odebírá DNA, no tak stačí trošku sliny. Stěr a pak už si podejdu do laboratoře. Ano. Ahoj. Se vrátil a řeknu, Luďka jsi viděla dneska. Teď já ale musím mít ještě DNA od Luďka, ale že jo? No, minimálně budete vědět, že nie je vaša. Jo, to stačí no. Vlastně. Jak jednoduché. Jak jednoduché. Měli bychom ještě říct, aby si někdo nemyslel, že si tady tak jenom brouzdáme, že vy jste byl na studijním pobytu na Oxfordu, že jo, a na Cambridge. Ano. No, aby si lidi nemysleli, že to tady jenom tak plácáte. To už bylo dávno. No, to je jedno. Já tam nebyl nikdy. No a je možný, že bych byl odpudivej pachově a parfémem to zlepším. Ale ještě raz, to bude parfém, to nebude pach vášho těla. Já vím, to je ve mně jedno. A tak to nejde o to, abych jí neodpudil hned, jak ježiš, ale aby člověk měl možnost vlastně, aby jí neodpudil, no tak ten parfém, třeba to, co by jí odpuzovalo, ten váš přirozený, cenej pach chemicky,
o který ale nikdo nestojí, tak ho zakamufluju nějakým parfémem, laciným nebo drahým. Mm-hmm, to můžete, no. A o to přetluče. Mm-hmm. Ona třeba nemá smysl pro dobrý vůně, to je jedno. Tak to máte vyhrané, to je výborné potom. No ale to já jí pak vysvětlím, no, tak. Ale... Tak může to sehrát nějakou pachovou roli? Ona přece přes ten parfém necítí, jak jsem cítit. No a to může být právě ten problém. Ono sa časom pravda vždy nakoniec ukáže. No to už pak je, je? To my máme na praporu, že pravda zvítězí, jo. No už tam máte najnovšie trenky, proto som videl. Proto se honím, až se z nás kouří. No, ne, tak mě zajímá je... Tak proč se tolik parfémů dělá, tak asi to má nějaký smysl a všichni si to kupují. Máte pravdu, to je obrovský biznis. No, robí se to proto, lebo tým ľuďom voňajú rôzne veci a no. je to možno módne. No a tam je ta chyba, že člověk si kupuje, co voní mne. No. A jako třeba vědět, co voní jim. Tým konkrétnym ženám. No. Treba se jich opýtať. Díky. Peter Solčánek.